Marně snažím se teď myslet s větším klidem, marně říkám si, že není proč se bát. Není lehké od mám jít k cizím lidem, není lehké na dva roky změnit šat. V hlavě bolestně mi duní kola vlaku. Nedávno jsem jel v Mysli Bořicích za humny a na pešunku tam stály seděli tři zrzavé děti předškolního věku a slyšel jsem, jak říkají, takový starý pán a má elektrické kolo. No tak jsem si říkal, Hergot, mladí páni nepotřebují elektrické kolo, ale my staří rakváči už potřebujeme elektrické kolo. Samota civí ze všech osmi koutů, smrdí jí z houby. Pingl, vyvrácené kopity nahoru a vůbec skasíroval komacíšku z kostu. Ty hotel California! Labutí jezero! No a já budu Odeta, ta nejkrásnější labuť. Pane, nepotřebujete nějak pomoci? Jednou jsem litovanama projížděl, když jsem se vracel z nějakého svého zpívání. To mě mohlo být tak nějak jako tobě. Zastavil jsem tady u hospody, že si doliju vodu do chladiče, dám něco k jídlu a když jsem vyšel dovnitř, byla tam zrovna trachta za nějakého neboštíka. Tak jsem chtěl vycovat. A Ruda, ten malej Ruda tehdy byl ještě copart, mě chytil za ruku a odtáhl mě k těm pozůstalým a tak jsem tam s ním mamačky jedl a ten malej Ruda si k tomu vesele prospěhoval a mě tehdy nějak docvaklo, že celý to moje folkový krákorání je kaširovaný a že tady v té prdeli světa, ty prdeli světa zůstanu na furt. A že všechny ty moje písničky jsou vlastně tady.
kurva pičo pes. Stala se věc neobvyklá, ze které mám strach. Vyrostla mi na zahradě růže v kopřivách. Nejde přece, aby růže rostla všude, kde se může, na to je snad zákon. V nepořádku se žít nedá a růže má u souseda celý vlastní záhon. Na tuhle tu chalupu já jsem si vlastně vydrnkal s kytarou. Jo, to jsem si koupil za peníze, které jsem si vydrnkal. A nadržel jsem se tady neskutečně, ale udělal jsem to nakonec k obrazu svému. No a rybičky, že jo, samozřejmě jsou vynikající. Bohužel tady operuje užovka jedna, která mě chodí žrát. A ona je veliká, je tlustá jak stehno antické bohyně. A žere mě tady a teďka chráněná užovka. Podplamná, nebo jak se jmenuje. No mám, mohu to zabít, no nemůžu, že jo, ona to sem patří. A když ji tady vidím, jak ji jede, to je opravdu teda, to je kus hada. Tak tady sedím a ona mě tady, moje rybičky vraždí, ty rybičky jsou velké lásky. Všude, kde se může, na to je snad zákon, v nepořádku se žít nedá a růže má u souseda celý vlastní záhon. Stala se věc neobvyklá, ze které mám strach, vyrostla mi na zahradě růže v kopřivách. Přestal jsem pít a hrát karty, nekouřím už ani z party, jen bych v koutku seděl. Obracím se zády k světu, v mysli mám jen jednu větu, zradil mě můj plevel. Mou profesí je slovo, ať už psané nebo mluvené. Jsem prostě profesionál slova. Řeka Rokytná je enigmaticky kalná, taková zadumaná, ponurá. Jak je vidět, stromy se vlastně zapojily nad jejím tokem, takže je zde průběžně přítmí. Je to neprůchodné tady turisticky. Ta žlutá turistická značka je podvod, protože neprojdete. Ale jsou tady místa, která vás dokáží chytit za srdce. Třeba pár set metrů dole tady na druhém břehu je kolmá stěna skalní, vysoká. A je porostlá žlutým lišejníkem, kapradinami a z ní odpadají kameny na ten úzký pruh mezi řekou a skálou. Ty kameny, protože jsou ve vlhku a ve stínu vlastně, tak jsou porostlé nádherným mechem. Vypadají jako stádo zelených oveček. A když tam sedíte, tak ještě vám za zadkem bublá řeka. A pokácené kmeny stromů tam volně hní a splývají. No, kdyby tady byli japonští nejlepší designéři zahrad, tak by se tam chodili modlit. Já si na to místo sebou beru vrcholného Vladimíra Holana. To je těžká poezie, pozdní Holan. A s geniem loci toho místa jsou ty verše jaksi kompatibilní. Jsou česky řečeno pasují k sobě. A když tak sedím, čtu si a koukám a vnímám tu vůni, tak mě Friedrich Nietzsche s prominutím kope do řiti a metafyzika lidského údělu mě liska po čuni. Tady jsou právě ty černé díry do nicoty nebo do věčnosti. Řeka Rokytná. Mám je rád. Protože on má navíc výborný rétorský projev. On dokáže, když něco vypráví, to tak zdramatizovat, zpomalit prostě. Ano, dvě věci. Má cit pro dramatickou
dramatické pauzy. Předveďme ano, si to. A přechodníky. Ano. Neumí přechodníky, teď jsem četl profesionální magazín, editoriál, šéfredaktor, první slovo napsal: jdouc se Prahou viděl jsem. No to je špatně, jo, jída Prahou, jo, tak on je šéfredaktor a neumí přechodník. Soudobý, zcela osobitý styl literatury psaní, který tím, co do toho kolega Prokeš přináší, tak myslím, že je to něco, co v okamžiku, kdy člověk, který je zvyklý spíš na tu technickou literaturu, si čte, tak mu to tím správným způsobem masíruje mozek, jak to má být. Měl ateliér tvůrčího psaní. Jak se později ukázalo, tak ateliér tvůrčího psaní byl asi v každém druhém baráku, takže se přejmenovalo na laboratoř slovesné tvorby. A tam jsme slovesně tvořili, psali jsme jako fakt v té jeho hodině, nebo třeba z jedné hodiny na druhou jsme měli třeba za úkol napsat sonet a takové věci, jako nebylo to úplně, že bychom tam jenom tak jako chodili se smát nebo něco. A fakt jsme tam jako něco psali a když už toho napsaného bylo hodně, tak Prokyn v té době dělal v Sursum a znal prostě ty autory, který vydávalo Sursum a oslovil je a tak jsme prostě z toho udělali sborník. To nejsou jednak jenom básně, tam jsou i prozaické texty. Možná, že tam je jakási, nebo dalo by se vysledovat jakýsi společný jmenovatel, ale prosím vás, my jsme si vědomi toho, že to není umění. Ona je to taková zábava, je to radost jenom pro nás, je to jakási kompenzace těch náročných profilových předmětů. Možná, že na tom je hezké to, že si podali ruce vlastně ob generace 50 let starší lidé než oni, že tam jsou 20 studenti a takový literární bardi a matadoři jako Ludvík Kundera nebo Miloš Dokulil nebo Zdeněk Kožmin vlastně se sešli v jedné knižce a to je právě to hezké. Jsme tu byli spoluautory sborníku Tak pište, což byl vlastně první nějaký publikační počin na fakultě informatiky, což je další taková z těch neuvěřitelných příhod, co se tak člověku stanou, když potká Josefa Prokeše. No tak to jsi řekl moc hezky teda. Já sám pamatuju dva lidi, kteří uměli používat přechodníky v běžném hovoru. Zdeněk Rotrekl, básník, zesnulý, a Karel Kryl. Ti to vždycky svodí to vysolili a já jsem si cím tvar musel. Jo, je to správně. On začal už po revoluci dělat PhD, čili ten doktorát velký, a měl téma folkoví zpěváci, Merta, Hudka a tak dále. A sepsal o tom skutečně odbornou dobrou práci, jak o textu, tak o hudbě. Prosím, zde. Má to 300 stran, to je neuvěřitelné. A taktéž jsem dostal před lety od něj knížku Nebýt stádem Hamletu. A je to v podstatě na toto téma podobná publikace. Jako dá se říct, že už měl jako jasné základy, proč psát tady tuhle tu věc. Takže je to skvělý, no. Je tam o Krylovi, o Hudkovi a tak dále. Dobrý stylista, to určitě psát uměl. A to jak tady, tak teoretické texty, tak beletrii, protože on taky napsal ten román, takový učitelský román, Sestup do základního tábora. Rozumíte, když já neříkám, že všichni lidi musí umět přechodníky, pro Boha nemusí, že jo? Je to taková exotická věc, ale když to teda neumí, tak proč to používají? Karel Gott v Křesle pro hosta, špatný tvar přechodníku kdysi, tak jsem si říkal, dobře, ten chlap můj zpívat, jo. Tak, ať teda, ale proč ten přechodník tam řekl špatně, když ho neumí, no. Ty trenky mě šila mamka z rusáckého praporu, vysvětloval jsem, balancuje při jejich slékání na jedné noze.
z čeho jiného jsou osobité, pochválila je. No a to pod nima taky nic moc, já vím, konstatoval jsem trpkou skutečnost, já se tak stydím, ale tak. Nemáš se stydět za co? Jsi muž jako málo který jiný, i s malým kašpárkem se dá zahrát velké divadlo. Přitala si mě blíž a vzala do úst. Byl jsem z toho jelen. Muž jako málo který jiný. To si snad dělá srandu. Ty tak úžasně miluješ. To jsem netušila. Ach, já se zblázním. Vzdychala později a začala do rytmu recitovat nějakého Onegina. Zkrátka dokázala, že jsem se poprvé cítil jako muž. A ne jak předtím ta potvara Marcela, která mě po diskotece na Favalu odrovnala dotazem, jestli už souložím, nebo se ještě třesu zimu. Dopili jsme moji láhev a já jí předestřel svoje neúspěchy u děvčat. Vysvětlila mi, že to nejsou neúspěchy moje, ale právě těch děvčat. Jenž při svém mládí ještě neumí ocenit skutečného muže. Přinesla další láhev a přiměla mě dokázat, že jsem dvojnásobný muž. Při další flašce a mém pokusu o trojnásobného jsem sice zvadnul jak salát, avšak dokázala to zaonačit tak, abych přesto odcházel s pocitem diskobola. A příště, že už víno nosit nemusím, já sám jsem prý nejlepší dárek. Když vlastně přijdu příště? Scházeli jsme se pak jednou týdně v jejím budoáru. Celých 23 let. Jen s malými přestávkami. Nejprve jsem se s ní chtěl ukazovat na veřejnosti, ale rozmluvila mi to poukazem na skutečnost, že náš vztah je jenom náš. Měla pravdu. Prorozváděl jsem postupně všechno, co jsem vydělal i zdědil. Poslední roky jsme už spolu ani se nemilovali fyzicky, avšak mohl jsem se jí svěřit se vším, se svými problémy pracovními, se svými neřestmi, se svými láskami i neláskami, se vším. Ona se mi časem svěřovala rovněž. Poprvé se vdávala v 17 proto, aby vypadla z domu, aby byla svou paní a všem ukázala. Podruhé se vdávala z ukrutné lásky, byl krásný jak Václav Voska a hlupý jak poleno. Všichni jí ho záviděli, dokud nepromluvil. Po třetí se vdávala z mrzké vypočítavosti, to fungovalo stále, ale nikdy to nestalo za mnoho pravila. Až s tebou, to jako se mnou. A já bych to řekl tak nějak podobně. Kdyby nic jiného naučila mě za ta léta číst ruskou literaturu v originále a nestydět se za trenýrky z praporu. Pochopil jsem při ní, že jedinečnost každého lidského vztahu spočívá v jeho dočasnosti. Nad komínem krematoria vlaje černý závoj a nezbývá mi než litovat, že štafetu svého poznání nedokážu předat dál, nemám ani komu. Protože pochopení pro člověčí nedokonalost a pomíjivost je obtížně sdělitelné. Vím, že když to vyslovím, bude z toho kapat sentiment, jak z edice Harlekin, ale přesto děkuju, paní profesorko. Platím utopence, kafe a rum. Nemusíš se bát, nemusíš se bát, dovedu mít rád. Nedostanem angínu, díky penicilínu. Nemusíš se bát, nemusíš se bát, louka. A Nemo, tanko. Thank you.
začátek profi divadla. No, to si pamatuju, protože připravoval už jako komponovaný pořad, to byly ty dětičky z mateřské školky, jak tam byly, jak tam nastoupili, tak vlastně dál mě jako za úkol jako se cvičit nebo napsat sketch, který se jmenoval Internetová kalkulka. No, takže to byl takový jako prvopočátek. Jasně, pár let to pořád bylo jakoby zájmová činnost studentů, ale v nějakým, já nevím, třeba šestém ročníku se z toho stal předmět divadelní hra? Přišel taky s představou, že by bylo dobré zkusit studenty fakulty informatiky přitáhnout k dramatickému umění a zkusit produkovat divadlo, což je pravděpodobně to nejúspěšnější, co se mu tady podařilo. A zároveň si myslím, že to je něco, co fakultu odlišuje od takové té šedí koncipování studijních programů, která tady v téhleté geografické oblasti bývala zvykem. No a těch představení vzniklo prostě už 19, že jo? No. Každé z těch představení, ať vypadala tématem nebo jako dílo, které se zpracovávalo. O některých jsem si myslel, že to prostě nemohou zvládnout zpracovat jako tady takovouhle, jako takovéhle školní divadelní představení. A všechno z toho vyšlo tak, že to mělo... Teď mám nutkání říct parametry profesionálního divadla a zároveň mám nutkání říct, že je to vlastně jako zhazování dolů, že tady tohle svým způsobem bylo lepší než profesionální divadlo. Jsme dělali konkurs kdysi v dávný dřevní době s Robertem Králem a tam přišli 4 lidi a 103 byli úplně nemožní, tak abych se vybral jako sám sebe, sám si to režíroval, sám si to hrál, teď už to není potřeba, Teď už tam zájemce moc, teď už mě nosí dary, už vepřovou hlavu mě donesou, ovar, tlačenku, 3 rohlíky, abych jim dal roli princezny třeba. Plakát, představení, tyhle ty plakáty měly být vylepeny, bohužel k tomu nedošlo, neboť jsme těsně před jejich vylepením obdrželi zákaz užití autorského díla pana Milana Kundery a museli jsme slíbit, že nedojde k jednání, které, cituji, by poškozovalo jakýmkoliv způsobem autorská a osobnostní práva pana Kundery. Konec citátu. Čili jsme premiéru, reprízu ani derniéru neuvedli, pouze jsme provedli představení jenom jako neveřejnou zápočtovou semestrální přehrávku předmětu divadelní hra. A to je vlastně všechno. To je takový trošku hořko sladký konec. Nikdy nemůžete předvídat všechno, tam se to nedá vystřihnout jako ve filmu. Tam je to vždycky, ta interakce, tam to sedí, buď to s náma diváci dýchají, anebo je to publikum betonový pes, který on kouká, pak teda zdvořil si zatleska. A proto je divadlo Nobel, proto tady bude pořád, až už zmizí televize a všechna masová média tady nebudou, tak divadlo tady bude. Teď si představ, že to bude třeba, že to bude třeba maminka pana děkana, jo, její přítelkyně. To jsou dámy, které mě učily na gymnáziu a já si nesmírně vážím a tam nechci mít nějaká zvěrstva. Oni mě mají za solidního pána, což pochopitelně není pravda. No, napříč. Napříč to je taková jedna dlouhodobá věc. My tři a Prokeš jsme založili Napříč. Právě kvůli tomu, aby jsme mohli, teďka bych měl říct, dělat umění. Ale
To taky, ale hlavně kvůli tomu, aby jsme dostávali peníze, aby jsme mohli žádat o peníze od Brna. No a už jsme udělali za tu dobu spoustu jako projektů, na kterých se dost často podílel i Prokin. Třeba Biomandragora, teďka je to nechronologicky, jo? Ale vlastně v Biomandragoře hrál. A měl tam takový ten jako svůj proslov takového jako recenzenta. A původně to bylo jako na začátku, tady ten jeho vstup. Jenomže on jednou prostě přišel jako později, prostě to nestihl nebo něco. A takže jsme to operativně zařadili až jako po přestávce, na začátek vlastně té druhé půlky. A od té doby jsme to potom hráli tak, protože se nám to zdálo jako lepší. Lze říci o představení pozitivního je pojetí prologu, kdy na místo autora promlouvá na výsost fundovaný, přitom však nevtíravě vtipný kritický recenzent. První recenze divadla, která vyšla ještě před premiérou a stala se součástí hry. Šalda a já jsme geniální. Vyšulinci. Skály mají zelený mech, jeřabiny červené korále, a já mám vzpomínky na tebe, taky se ti tak stýská, vždyť první láska je... OK, Brandeis. Enter. Odborné publikace Josefa Prokeše. Slovek a pocitac svitány digitální kultury. OK, Google. Výtvarné práce Josefa Prokeše. Na tabuli a snažil jsem se taky kreslit. Nakreslil jsem piktogram ryby a studenti to považovali za letadlo. Takže od té doby už teďka nekreslím. Ne, ne, toto není moje dílo, je to krásná věc a mělo by to být galerii asi. Už 18 ti bylo včera, máš ráda verše od Baudelaire. A tvoje vlasy nejsou prý nic moc. Malinko voníš intim sprejem a dlouho se jak blázni smějem, když tvoje klipsy ozdobí mi nos. S rutinou kouříš moje kleje, druhý grok nechceš prý moc hřeje a já jak na schvál mám doma jen rum. Proberem všechny naše známé a chvíli mlčky nasloucháme, jak se hluk města mění v noční šum. Chodíš prý za školu s klukama na kolu. On měl vždycky zájem o umění, takže prvně se ohlásil, nebo měl byl zvědavý, co dělám, takže já jsem ho zavedl ještě do svého takového půdního ateliéru v domku svých rodičů, takového provizorního, takže tam všecko ošahával, obdivoval. Právě taky by měl vztah k materiálu, tuším, že spíš ke dřevu nebo k takovým klasickým materiálu. Nějaké svoje sochy mě Josef ukazoval určitě na fotografiích, ale já jsem je nikdy moc neviděl naživo, protože jsem se k němu, nebo tam, kde on je dělal, on je dělal někde, myslím, na chalupě nebo někde, tak tam jsem se nikdy nedostal, ale viděl jsem něco, občas mě ukazoval a vždycky se tak trošku jako omlouval, že teda do toho fušuje.
že se zabývá trochu něčím jiným, protože vím, že pro něj asi víc byl ten literární svět, nebo to divadlo, nebo teda ještě ta muzika jako to hlavní. Ode mě má on nějaké obrázky a od manželky samozřejmě taky, protože jak říkám, je přítel celé rodiny. A já mám od něho obraz, máš ho za zády, takže mám z toho takový dobrý pocit. Z toho je někdy z toho taková nostalgie, někdy takový klid a pohoda. Nekompromisně napříč, to byl náš první výtvarný počin, první výstava, která měla velké přesahy do multimedií a nových médií a interaktivních médií. Protože na té výstavě byly představeny počítačové grafiky a počítačové umění a ilustrace. A pak tam byly nalezené objekty v tom nejlepším dyšampovském smyslu, kdy plukovník přišel do galerie starého pivovaru, která tehdy výborně fungovala, a ta byla prázdná. A na zdi visely dva hasicí přístroje a on pod to dal cedulku Josef Prokeš, dva minimaxy. Tohle je Tomáš. Je mu 22 let a nemá přítelkyni. Zrovna teď inhaluje svoji první odpolední dávku THC a chystá se vyrazit za kamarádem Ondrou. Možná vás zajímá, proč Tomáš užívá konopí o samotě. Odpověď je jednoduchá. Není to proto, že by na něm byl snad závislý. Dělá to tak pouze z toho důvodu, že se mu prostě chce. Je to velmi komplikovaný a často nepochopený mladý muž. Znám, jak to chodí, vím, co má dívka ráda, plout modrou lodí a mít kamaráda, když slunce mizí, jak pomeranč ve vlnách. Bílý racek kolem krouží, znám, jak to chodí, vím, co má dívka ráda. Jak jsme se poznali? Na střední škole v první hodině přišel, postavil se dopředu, podíval se na mě, já jsem seděl v první lavici a říká, za ty prachy se na ten tvůj ksicht nevydržím 45 minut dívat, takže se odstěhuji dozadu. Tak jsme se poznali. I tak začíná přátelství. Předchozí generace našich studentů, jako Irena Armuntrisová a podobně, tak ti ho znají jako učitele střední školy. Zastupoval nějakou učitelku češtiny, prostě uprostřed roku, myslím, že to bylo v pololetí, nás převzal a dovedl nás, moji třídu, k maturitě. Takže já jsem v maturitním potom takovém opojení, ta moje vzpomínka končí, protože maturitu si člověk trošku vybavuje. Já si vybavuju dokonce i otázku, kterou mě položil, protože to byl tuším Remark a ptal se mě, co je v Remarkových knížkách úplně to hlavní téma. Tuším, už nevím, co jsem odpověděl, ale asi jsem odpověděl úplně dobře, protože Josef mě říkal, přátelství, to je přece to přátelství, takový to mezi chlapama na frontě, takhle, takže. Jsou kantoři, po kterých nezůstane zhola nic, ani prázdné vzpomínky. Tohle rozhodně není Pepův případ. Ten umí naučit, pomoct, nasměrovat. S úctou smekám svůj klobouk a děkuji za sebe. No tak je to prostě, je to lavina. Je to člověk, který samozřejmě nejenže je vzdělanec, ale dovede nějakým způsobem zaujmout ty lidi, že je prostě neocenitelný guru, abych tak řekl. To jako je málo kdo takový, jako taková postava. Taková ta Josefova energie, kdy ho teda hnedka dokáže na člověka něco přenést. Hnedka ho jako zmermomocní a dokáže hned do něho jako nějaký energetický výron jako přenést a
To je totiž být zasažen Prokešem. To je to ovlivnění, to je to, co všichni se na tom jako zhodnem, že hodně lidí jakoby ovlivnil tou jeho zapáleností a všechno, co jako vždycky jako vymyslel, s čím přišel, tak do toho každýho jako natchnul. Asi dokáže své studenty natchnout, jo. To je jako důležité. Není to takový ten profesor, který teda potichu nebo trpně něco říká. Určitě jede vždycky na plný výkon. No, on prostě někdy trošku hraje drsňáka, ale on je nesmírně vnímavý, citlivý člověk. A že mu stačí prostě křivý nebo usměvavý pohled a dvě slova a dost trefí. On se mu ne vždycky všechno podařilo, ale měl takovou renesanční všestrannost talentu. Kurva piča pes. Ten nejjasnější bod bývala začátkem i koncem sladkých od. Dlouho, dlouho líbal s její tvář, znal si líp než dětský.